A je to, co tě u toho takhle dlouho drží? Že můžu pomáhat? To, co jsi teďka popsal. Určitě. Mysleli jsme si, že když chceme dělat jakoby charitativní koncert, pomoct někomu, takže to bude prostě v pohodě, uděláme si to na náměstí. Co tě tenkrát nejvíc naštvalo v tu chvíli? A najednou někdo přijde a řekne, hele, takhle ne. $2 591 807 korun. Hezky! Kolik práce je za jedním ročníkem? Končíme jeden ročník a začínáme v podstatě další. Ale víš, jak se to říká, diamanty vznikají pod tlakem. Já si myslím, že pomáhat je normální, ne? Pomáhat je snadné, vydržet pomáhat je trošku těžší. Buďte zdraví, vítejte u dalšího XT-castu a mým dnešním hostem je Radovan Medy Hajný, který nám představí projekt, který se jmenuje Muzikanti dětem. Vítej. Ahoj Aleši. Jsem moc rád, že jsi přišel a začneme možná trošku tím příběhem toho vašeho vzniku toho celého projektu, toho koncertu, protože vy jste původně chtěli udělat jako normální koncert s místníma hudebníkama na náměstí a vám to bylo zamítnutý. Co se tehdy stalo? No, tam se objevily asi komplikace, na které jsme tenkrát nebyli připraveni úplně. Netušili jsme, že vlastně se to bude muset dělat jakoby tak složitě. To znamená papírování, ohlašování, Jasně. nahlašování, přiznávání nějakých peněz, finanční věci, finanční toky. Mysleli jsme si, že když chceme dělat jakoby charitativní koncert, pomoct někomu, takže to bude prostě v pohodě, uděláme si to na náměstí, kapely byly nadšený z toho místní, že jo? Dokonce jsme sehnali i nějakého sponzora, který nám s tím pomohl finančně, ale narazili jsme na to, že prostě finanční stránka, jestli to musí přiznávat, daně a tak dále. Tak jsme z toho byli trochu překvapení. Co tě tenkrát nejvíc naštvalo v tu chvíli? Právě to, že prostě když chceme pomoct někomu, dělat jakoby charitu, potřebné jim pomáhat, že jo, kteří mají nebo nemají takový štěstí, jako máme my, že jsme zdraví, zaplať pánbu, oni bohužel tady to štěstí nemají. Jim jsme chtěli tou muzikou pomoct, tím koncertem, pozvat ty lidi všechny na to náměstí, aby přišlo jich co nejvíc, aby se tam vybralo co nejvíc peněz a najednou někdo přijde a řekne, hele, takhle ne. Takže... Je tady stát, který prostě z toho chce nějakou kačku. Já dneska to chápu, ale přijde mi to trošku zvláštní. Nebo tenkrát mi to přišlo hodně zvláštní. Vy jste chtěli pomáhat, ale nikdo nechtěl pomoct vám. Tak, asi jo. Byl tam moment, kdy jsi říkal, že kašlem na to? Hele, ne, určitě ne. Hledali jsme cestu, jakým způsobem prostě to udělat, aby to bylo možné udělat, aby to bylo oficiální, aby se potom zpětně nestalo nic, co by jsme nechtěli nebo co by nás nemile překvapilo. A bylo to od samého začátku myšlený jako charitativní projekt, anebo jste chtěli nejdřív udělat jako akci s místníma kapelama a pak až z toho vzniklo to, že to bude charita? Bylo to od počátku myšlené jako charita, že vlastně jako výtěžek z toho koncertu půjde na určený subjekt, který se věnuje tady těm postiženým dětem a mládeži, ale že se z toho potom vyvine takovejhle jako dlouhodobý projekt, jsme netušili tenkrát nikdo z nás. Jo, my jsme čekali, jako co z toho, jako, jaká bude odezva. Jakože uděláme jeden ročník, uvidíme, ale jo, že když se to povede, že bychom šli dál. No. A přitom dneska už máte letitou historii. Ten začátek je kolem roku 2006 už, nebo tak nějak? Asi jo, už já ani nevím. Ani nevíš, už je to opravdu... Je to dlouho. Už je to jako dlouho. Je to pravěk. Kdy to vzniklo, ta myšlenka té charity jako takový? Měl to nějaký osobní příběh někoho z vašeho okolí? Já si myslím, že to je velmi prozaické. Vzniklo to jako všechny dobré příběhy nebo nápady v baru. V baru, s kamarádama, muzikantama, hele, pojďme něco udělat a pojďme dobře, aby to nebyl jenom koncert, pojďme to posunout do tohoto směru, do této dimenze a pojďme pomoct. Ono je to svým způsobem těžký pomáhat i v tom, že těch potřebných je opravdu hodně a ty musíš trošku jako tu energii a ty toky a ty nápady směřovat na nějaký konkrétní místa, ale vy se zaměřujete, tak asi předpokládám, na to okolí, tady Velký Meziříčí. Je to tak? Jasně, Velké Meziříčí a nejbližší okolí, takže vlastně pro nás bylo jednoznačný na začátku oslovit dětské středisko Březejc, o kterém jsme věděli to všichni vlastně tady ve Velkém Meziříčí, znají to. A tam ten problém nebyl. Problém byl druhý ročník. Když jsme teda se rozhodli, že jako půjdeme dál,
To jsme říkali, pro koho to uděláme. Jo, pro koho? My dalšího nikoho vlastně my nevíme jako úplně. Takže ani sami jsme přesně nevěděli a tak jsme to postupně objevovali. Jo, že jsme oslovovali, pídili jsme se, dokonce se nám potom zaplať pánbůh někteří ti jakoby pracovníci sami jako nás kontaktovali, přihlašovali se, jo, a prostě oslovovali nás a my jsme právě vždycky vyhodnotili, pro koho to udělat, co nám dávalo smysl. Často jsem se setkal s tím, že mají některý lidi pocit, že si ta charita dělá tak trošku jako sama, že vlastně stačí vyhlásit jako jenom tyhle potřebuji pomoct, pošlete sem peníze a tím je to jako hotový. Co je na tom největší blbost? Pojď nám to trošku přiblížit z tohohle pohledu. Ono tak možná někdy funguje, ale my ten projekt, co děláme, tak vlastně je to spojený s tím koncertem. Abychom v tom velkém Meziříčí udělali vlastně tu kulturu, což je jeden jakoby záměr. Potom, aby jsme pozvali co nejvíc lidí i z širokého okolí a hlavně, aby se podařila ta dobrá myšlenka naplnit, že prostě se podaří vybrat jakoby nejvíc peněz. Nejenom od těch lidí, co přijdou, protože to asi taky je to super částka, vážíme si toho, je to bezvadný, ale i vlastně potom do toho zapojit i ty firmy tady místní a i z toho blízkého okolí, aby nám s tím pomáhali. Protože když chceš dneska udělat koncert a řekneš charita, tak všichni řeknou jasně OK, ale my nejsme charita, my nehrajeme charitu. Jo, my taky platíme složenky, že jo, a tohleto, což je pochopitelné naprosto, takže zadarmo ti přijedou jakoby ti místní kámoši, tohleto, jo, ale ty jako známější kapely, to už... Takže potřebuješ hledat další cesty, jak to poplatit a zároveň ještě z toho mít pořád ten charitativní výtěžek, který nikde pomůže. Určitě, přesně tak. Kolik práce je za jedním ročníkem? Který vlastně máte ročník, ale je to vlastně jednodenní akce, ale rozhodně to neznamená, že tomu věnujete jeden den, že jo? Ne. Tak co se všechno zatím skrývá? Tak v podstatě je to dneska už tak zaběhlý, že končíme jeden ročník a začínáme v podstatě další. Jo, prostě ty práce je kolem toho hodně. Domlouvat zánět kapely, jedna s těma manažerama, připravovat vlastně i ty věci okolo toho koncertu, který oni, když to vyjde, tak to vypadá velmi báječně, ale pokud to není připravený, tak je to potom průšvih, což všichni určitě znají. Takže pracuje se na strategii, že jo, která bude, jak to bude vypadat. Jo, a snažíme se jít úplně do největšího detailu, aby se na nic nezapomnělo, protože, jak se říká, kdo je připraven, není překvapen. Jo, a vždycky je nejhorší, když během koncertu se něco jakoby vytelí, nepovede a pak to zachraňují. Je to strašný. No a na druhou stranu to vnímáš takhle ty, ale ten divák přece nikdy neví, jak to má vypadat, co tam má být, to víte přece vždycky jenom vy. Já si myslím, že divák to ví, jak to má vypadat, že divák, když je spokojený, přijde, dokonce se tam jako objeví jeho oblíbený interpret, což se asi snad dověříme, že občas stává. Je spokojený, odchází, přispěje na tu akci, nebo ne na tu akci, přispěje těm potřebným, tak a s úsměvem a řekne při tom odchodu, hele, dobrý, super, líbilo se nám to, tak to je pro nás důležitý a to je ta zpětná vazba, která je pro nás jakoby hnací motor a víme, že to je dobré, ale samozřejmě vždycky se dá něco zlepšit. Vždycky na každý rok se co snažíme někam posunout zase. To je dobře. To je dobře. Nevím, jestli jsem ti odpověděl na tu otázku, nebo jestli jsem řekl to, co chtěl slyšet. No, to není důležitý, je důležitý, aby si z toho odnesli něco naši diváci. Mě by ale zajímalo trošku se dostat do toho zákulisí, že by sám třeba teďka trošku podhal tu oponu, jak se říká. Je něco, co lidi jako nevidějí, ale bez toho by žádný ten koncert tam nebyl. To, co jako vlastně jako divák, když přijdu tu stage, tak si toho nemám šanci všimnout, ale co je všechno zatím. Ale tak začíná to vlastně někdy už toho interpreta, aby jsme tam dostali, o kterém si myslíme, že by měl ty návštěvníky přilákat, tak tam jednáme už s manažerama vlastně jako třeba rok a půl dopředu. Jo, protože termínovka, oni to mají daný, že jo, některé akce hrajou určitě opakovaně, takže aby jsme je dostali na to náměstí, na tu naši akci, tak prostě některý má rok a půl dopředu, rok určitě. Jo, se to domlouvají se různý prostě jakoby podrobnosti, co se týče smlouvy a tak dále, riderů, jo, zajištění ty akce,
většinou, jak jsme sice velké Meziříčí, ale malé město v rámci republiky, tak hodně těch manažerů má obavy, co to je za akci, jestli to není nějaká jakoby vesnická hurá akce prostě a že přijedou, že tam bude stát, já nevím, návěs, jo, a tohleto. Máme super zabezpečení. Musíme jednat vlastně se zvukařama, tady s veškerou technikou ozvučovací a tohleto, jo. Sponzory oslovujeme už vlastně od nějakého prosince, ale to vlastně už je, dá se říct, rozjetý, takže začíná to grafikou, což dělá Ondra Duben, jo, skvělý kámoš, který to se mnou táhne vlastně od začátku úplně. A takže grafika začíná a další věci postupně všechno se chystá, připravuje, všechny ty detaily se vymýšlí. Jednáme vlastně i s tím subjektem, pro který se rozhodneme, že to budeme dělat, že ty peníze budeme předávat. Jo, takže ty jednání probíhají takhle. Připravujeme žádosti na grant města Velkého Meziříčí, který nás podporuje, jsme za to velmi rádi. Jo, a takže ta práce jako z začátku probíhá taková, jak by řekl, úředničina. Jo, papírování, prostě příprava tady těch věcí a v druhé polovině jakoby, nebo v první polovině každého kalendářního roku už se teďka potom jede jako masivně prostě příprava všechny ty detaily, které se budou týkat přímo toho dne. Musíš to mluvit kamarády, kteří ti přijdou ten den pomoct na tu stage, protože bez nich to neuděláš. Jako dobrovolníci samozřejmě. Přesně tak, jo. Jsme za ně velmi rádi, ale je to super, ta komunita se zvětšuje. Jo, potřebuješ lidi i na ten koncert, potřebuješ dobrovolníky, kteří tam chodí s kasičkama, do kterých se vybírá. Jo, a to všechno musíš mít domluvený dopředu. S těma lidma, s tou organizací, musí z náměstí mít pronajatý od města Velkého Meziříčí, jo, musí to mít schválený od policejního nebo dopravního inspektorátu, jako, že změna užívání komunikace, prostě plno takovýchhle věcí, které nejsou vidět, ale jsou nutné, aby byly. A taky je potřeba mít partnery. Jaký typ partnerů pro takovouhle akci dávají smysl? Kteří... nezáludná otázka. Děkuju. No, kteří v tom ten smysl vidí v té akci. Že ten přínos tam je. Že není to jenom o těch penězích, ale ne. Musí to být ta jakoby hodnota lidská, nebo určitě, jak to říct. Přesně tak, jo. Srdcovka při jakoby soudržnost s tím regionem, jo, s tím místem konání, takže určitě je to spojený s tou charitou zase, že jako, když se řekne charita, je pravda, že na to jako slyší hodně. Samozřejmě objevují se potom takové jako dotazy, a proč to nedáte rovnou? No, tak protože my chceme ale udělat ten koncert, aby jsme to zpropagovali, jak ten subjekt, pro který to děláme, protože ani my sami jsme to kolikrát nevěděli, že existuje. A i vlastně té firmě chceme jakoby pomoct s tím, že se zviditelní na těch našich banerech, plakátech a tak dále a tak dále. A i ten přece dárce v podobě fanouška, který si zaplatí nebo na místě dá do kasičky peníze, tak to pro něj není jenom to, že dobrý pocit, že dal peníze, ale ještě si prožije něco s tou hudbou. Zažije nějaký hezký den, pár prostě hodin někde, poslechne si muziku a tak dále, prostě má nějaký životní zážitek, což je právě ta přidaná hodnota. Že? Stává se součástí vlastně toho samotného dne a toho koncertu a vlastně součástí toho charitního zaměření, nebo tak nějak. Poznáš už dneska třeba i na schůzce, jestli to partnerství bude fungovat? Už na té první schůzce? Nepoznám. Ne. Dneska už ta pozice naše je jednodušší, musím říct, protože po 17 úspěšných ročnících, musím říct opravdu 17 úspěšných ročnících, si myslím, že přece jenom už máme něco za sebou, máme co nabídnout. Jo? A když teda oslovím nového partnera, tak mám mu co ukázat. Je to obrovský rozdíl oproti prvním ročníkům, kdy už prostě se na mě dívali, jako, že prostě jako co chceš, jako kdo ví, co to je za akci a jestli to nebude nějaká leva a tohleto. Bylo tam velký přesvědčování. Dokonce i můj výborný kamarád, který vlastně vlastní firmu a která nás taky podporuje téměř od prvopočátku velmi jakoby významnou částkou, tak když jsem za ním přišel poprvé a on věděl, o co jde, tak řekl, tak fajn, OK, tak mě pojď říct všechno do detailu, co to obnáší. Tak jsem si tam připadal jak u maturity. Potil jsem se jak u maturity. On si mě vyslechl, půl hodiny jsem tam to vysvětloval, obhajoval tohleto. Říká, OK, tak mi do toho jdem.
Super. Tak jsem si oddechl, Uh-huh. přišel jsem za rok a on říká, tak pojď mě o tom říct zase, co je novýho a tohleto, a jak se to posunul, a abych věděl, jestli teda jo nebo ne. Ty bláha. Takže je to v podstatě tak, že ten začátek byl takový, že musíš dokazovat Mhm. a teď po těch letech musíš obhajovat. Asi jo, ale je to jednodušší to obhajování dneska, Jo, protože jo. když už máš co jakoby ukázat, jo, co se podařilo, jo, kolik finančních nebo finančních obnosů, částky prostě se podařilo dohromady nebo i zvlášť předat. Jsou z toho super záběry, máme super videa díky Tomášovi Adamovi, který nás s tím pomáhá poslední roky, a díky tomu vlastně my to můžeme nabídnout těm partnerům, ukázat jim to, a ta zpětná vazba funguje vlastně i pro ty stávající dlouhodobí, kterých si taky velmi vážíme samozřejmě. Všech si vážíme, obrovsky. Je to teda tak, že třeba partneři dělají partnery? Jako lidi dělají lidi, víš, jak to myslím, že... Jestli přivádějí další? No. Občas ano. Občas ano. Ano. Pojďme... Není to pravidlem. Není to pravidlem. A jak vzniklo to partnerství Sixté Line? Pamatuješ si na ty momenty, jak to vůbec začalo? No určitě tak Michal, že jo, jednatel Xté Line, a jeho brácha Ondřej jsou muzikanti, výborní srdcaři, že jo. Takže tam si myslím, že to nebyl úplně jakoby nějaký velký voříšek. Jo, že vlastně Ondra, jak to se mnou dělá, že jo, ten projekt od začátku, takže Michal řekl, hele jasně, tohle to podpoříme, dává to smysl, takže to partnerství vzniklo vlastně díky tomu, že jsme muzikanti. Takhle bych to řekl. To je naprosto nejlepší cesta, asi jaká může být. Sixté Line říkají taky, že charita není povinnost, ale odpovědnost. Dává ti tohle smysl? Jednoznačně, protože udělat to jakoby jednorázově a pak na to zapomenout je sice možná fajn, ale tam je důležité, aby se právě o té službě, kterou ten subjekt dělá, aby se o ní vědělo. Jo, protože říkám, sami jsme neznali některé ty subjekty, které to dělají, a seznamovali jsme se s nimi. Byl to, když jsme je navštívili přímo ty jejich pracoviště, byl to silný zážitek. Jo. Já jsem emotivní člověk, takže na mě to hodně jako dolehlo, hodně mě to zasáhlo. Člověk si v tu chvíli uvědomí, jaký má velký štěstí, opravdu, že je zdravej. A takže tam je to právě ta zpětná vazba v tom, že uděláš ten koncert, zviditelní si to, ale aby se to potom neslo i dál, takže my vlastně i zveme na ty koncerty na každý další ročník, i když to třeba pro ně zrovna neděláme. Jo? A co jsme vlastně řešili v první dekádě, tak jsme udělali 9 ročníků a pak jsme si sedli s tou našou partou nadšenců, který to děláme, a řekli jsme si tak, a pro koho děláme 10. ročník, očekáváme, že to bude něco většího, že se nám podaří jako senat i víc, jako finančních prostředků, tak aby zase to nebylo líto těm ostatním, tak z toho vyšlo to, že jsme se domluvili, tak uděláme to pro všechny dohromady, 10. ročník, pro všech 9. Hezky. Sice, a tak jsme je oslovili, oni s tím souhlasili, říkáme, nepočítejte, bude vás 9, musíme tu celou částku rozdělit mezi vás 9, takže z toho nebude takovej velký jako finanční příspěvek, ale zase vás jakoby zpropagujeme, zopakujeme to, co děláte, jak to děláte. Jo, je to hlavně o tom, že o té propagaci. A je to, co tě u toho takhle dlouho drží? Že můžu pomáhat? To, co jsi teďka popsal. Určitě. Nebo je to něco jiného? Co tě u toho tak dlouho drží? No, že můžu pomoct. Jo. Jo, jednoznačně. Protože já si myslím, že pomáhat je normální, ne? A že když někdo tu možnost má, tak proč by ji neudělal? Pro některé lidi třeba ne, za to ti patří a všemu, kdo se na tom podílí, velký dík. Děkujem. Mě by ale zajímalo, jsi říkal, že jsi hodně emotivní a pocitový člověk. Tak máš u toho stejný pocit, jako byl v těch začátcích, nebo se to mění v každém ročníku? Člověče, ne, tak asi určitě se to mění. Mění se to, protože první ročníky tam bylo velký nadšení, že se to podařilo, protože my jsme hlavně nevěděli vůbec, do čeho jdeme. Dneska, kdybych to měl rozjíždět, tak bych si to asi hodně rozmyslel. Protože, ale ne, dneska ty zkušenosti mám, takže bych se toho nebál. Divím se tomu, že jsme do toho tenkrát šli, protože to byla, když to řeknu, tak to byl hrozný punk. Jo. No, tak to na začátku bývá, ale většinou. Že jsme vůbec nic jsme nevěděli. Jo, a vlastně učili jsme se za puchrů. Prvních 5 ročníků bylo divokých, jo, že prostě opravdu to bylo
takový hodně napnutý občas, jo. Ale samozřejmě ty emoce jsou vždycky, jo, a je to vždycky... A víš, jak se to říká, diamanty vznikají pod tlakem. To je pravda. To je pravda. Pod tím tlakem jsme byli občas hodně. Ale ne, je to pokaždý, když předáváme ty šeky, tak je to vždycky pro mě, jakoby, opravdu jsem hrdý na to, že jsem medřičák, že ty lidi přijdou a že se s tou akcí stotožňují a že vlastně si to berou už za svý, stejně jako to máme my, a že pomáhají tím, že přijdou a že prostě tam udělají super atmosféru, že pomůžou, jestli buď něco zakoupí, nebo že přispějí těma penězma. Takže ty emoce tam jsou pořád. To je dobře. Ty k tomu patří. Já myslím, že s emocí jsme jako lidi živí a máme příběhy a máme na co vzpomínat. Co by se muselo stát, aby si řekl, tohle už nemá smysl, končíme? No, to je záludná otázka taky. Nevím, asi bychom necítili podporu od těch našich partnerů. Jo, tam je to, závisí to, my jsme si to plně vědomi a vážíme si toho. Ta podpora finančně je důležitá, ne protože my z toho máme nějaký prospěch, to určitě ne. Je to, protože bez těch finančních prostředků prostě ten koncert neuděláš. Jo, všechno stojí dneska peníze, stage, kapely, zvukaři, pojištění akce a tak dále a tak dále. A takhle to vysvětluju těm partnerům, oni to chápou a vlastně bez toho bychom to asi nebyli schopni zvládnout. Určitě ne. Jo, nebo jo, ale potom na nějaký úplně malý, prostě úplně v jiném rozměru, že bychom nebyli schopni pozvat tu jako pro nás top kapelu, na kterou ty lidi přijdou, jo, ten tahák, jo. Otázka je potom samozřejmě, kam by se to posunulo, jo. Takže podpora města, to je pro nás taky důležitý a jsme za to rádi, že prostě... Myslíš podpora od města? Od města Velkého Meziříčí, jo. Že tam ta podpora je z té strany, takže to, jako jsou to maličkosti, asi všechno se dá vymyslet, jako ustát spousta věcí. Věřím tomu, že dneska po těch zkušenostech, které máme, bychom zvládli hodně věcí. Samozřejmě nevím, kdyby přišla nějaká věc, kterou bychom vyhodnotili, že prostě za tu cenu už to, nebo že za těchto podmínek už to nemá cenu dělat. Pokud by nám někdo jako dal silně najevo, že prostě proč jako, nebo že nám házeli klacky pod nohy, tak pak asi člověk už se rozmyslí. Ale proč by to kdo dělal? Já myslím, že tyhle myšlenky Doufáme, nemusíte, ani nemusíme. Mě by ale zajímal jeden konkrétní moment, jestli by si nějaký třeba vybavil, kdy jsi prostě stál na té akci, nebo před, nebo po, nebo když jste něco předávali, kdy jsi jako v tu chvíli řekl, kvůli tomuhle to děláme. Tohle je ten moment. Tohle je prostě za tohle. Proč to děláme? Za to stojí. No. Nebo jestli se to třeba opakuje každý rok? Já si myslím, že se to opakuje každý rok. Když se to povede. Jo. Že když se to povede opravdu, že když všechno klapne, vyjde to, lidi přijdou, jsou spokojení a kapely jsou taky spokojení, to je taky pro nás důležitý. Protože potom, že když kapela není spokojená, tak to není dobrá reklama. A vždycky je to takový oddech, že ten celoroční běh, který jsme vlastně vedli a tu energii, kterou jsme tomu věnovali, je, že prostě potom při předání toho šeku, že je tam takový to prostě OK, povedlo se to. A když to vidíš ve tvářích těch, kterým to předává, že jsou šťastní, že prostě je to těší a celá ta akce bavila, tak to asi je to, co nás žene taky dál. Jo, že prostě, že jim uděláš tu radost, která třeba pro ně bude delší, jo, ale v tu chvíli prostě ty emoce tam jsou, jak na jejich straně, tak na naší straně. Protože jsme v XT-castu a XT je vaším partnerem, tak i tobě musím položit otázku, která padá v každém díle. A to je, který z těch XT výrobků je u vás nejvíce používaný nebo zneužívaný? Jako na ty akci? Na ty akci. Nebo v rámci té vaší celé skupiny. Jestli vůbec takové je. Jako, já si myslím, že jich je víc. Tak určitě tam byla Golasada. To Ondra s tím má super zážitek, my s ním teda taky. Můžeš ho zmínit, ten zážitek? No můžu, já si myslím, že jo, no, že prostě ve 3 ráno, o 3:30 ráno, po koncertě, když už zvukaři měli zbalený stage, že všechno tohleto, kamiony odjížděli a
naší povinností bylo dát zpátky na náměstí, umístit značky, Ano. jo, dopravní, do správného místa, tak Kondra, že jo, už jsme byli unavení, to bylo 3:30 ráno, tak vzal tu kolasadu, přišel tam, dřepl si k tomu, otevřel to a zjistil, že to má v obráceně. No tak nic, tak to zaklapl, otočil, udělal tu práci, co měl a teď to zadělával, nějak mu to nešlo, tak tohleto, ale s tím nějak škubl nebo něco, celé to vyletělo do vzduchu, tak to zasypalo zpátky. Říká, tak a je to rozsypaný. Takže o 3:30 ráno jsme to nějak pomohli naskládat zpátky. A kolasada zase byla kompletní. Jo, určitě. Žádný mořek se nestratil. Přesně tak. Pojďte nám naše diváky a posluchače pozvat na letošní ročník, prosím. Takže srdečně vás všechny zvu na 18. ročník charitativního koncertu Muzikanti dětem, který proběhne 23. května. Je to sobota a tentokrát v sále Jupiter klubu od 12:30. Přijďte, budeme rádi, když se tam uvidíme s váma společně a když si to užijeme. Díky za rozhovor. Taky děkuju, mějte se pěkně. Díky, že jste se dívali na další XT-cast. Tohle byl Radovan Medihajný. Vy se podívejte na Muzikanti dětem. Přijďte, podpořte, jakkoliv budeme za to rádi a nezapomeňte nás taky sledovat. Díky, že se díváte.